Ne, tak ne, odpovídáš jinak už tam, už nejsi vysmatá. Jo, to jako to je dobrý ten server, no tu máš víc T-Rexů, já jsem mohl být tady já za T-Rexe. To bylo vtipné. A to je klasický. Teď, že by to našeplo, počkej. Jo, teď už to našeplo. Jo, dobré, teď by to mělo načíst. To přežití. A je blbé, že si nemůžu změnit zbraně, nebo jsem si to nevšiml. Jo, change class. A nevidím, jak změnit jako zbraň, víš. Co to teď dělat, Gačo? No. Prostě to najde, no. Prostě to nejhorší je tady se nemůžu přepnout na tu trojranku samopal, chápeš? Ne, nevím. Nikde na YouTube to není tady vysvětlené jak, nebo to jo, dal jsem internet blbost, nebo to je stále nastavené tak, aby to byly ty základní zbraně, že? No proti kombu přece jenom. Aha, my to jsme dva? Aha, my to jsme dva teď. Ne. Ještě jednou jak? Nevím. Jako, nevšiml jsem to. Jaké připojení. Díko. To je lahko. Já jsem takovou dobu poslal, když se pustím. Já se nepodíváš. To Morgana. Já jsem měl poslední. Co? Ještě ne, že? To je domů? Co? Co? No tak to... Ne, já to nechápu, to je jedno. No tak jo, dobré. Lásko, si tam teda? Já hraju tady dinosaur na přežití, víš? No nic, další jsem jenom odpověděl, víš?
13 kg mám, jo. Já mám 13 kg, na druhém místě někdo 10. Ve vzduchu viděl jste, jo? Viděl, jo? No, to tam těžké. To já ti říkám, že jak toho, aby se dříve zapravo. Ale za 24? Tak, no. No. No piče, já doufám, že to přežiju ten hlad ještě. No dobré, no. Je takový zjistí, jako že prostě... Jak jasné, no, tak to teď také. Či tam Lasko? Dáš Lasenko? No. Tady ta hra tě, neříkám, tady to tě bude taky bavit, nevím. To si myslím, že tě bude tady bavit ten Garkan. Jo. A víš, jak to vzít nebo Lasko? Jako jo, ale jako jestli to jako pamatuju na to vyjazování a takové, když vystříš to. A vidíš, hraje se ti to určitě lépe, co? Když hraješ tu základní hru a už trošku více chápeš co a jak. Lepší, ne? Tak hlavně opatrně, víš co, dávaj vždycky pozor, buď ve střelu. Ty vole, ten dinosaurus je retardovaný, jak je to. Jaké zelené Lasko? No to je raketomet Lasko, to máš 2 náboje do raketometu. To je hodně dobré, to bych si pošetřil. Raketomet Lasko, to jsou 2 náboje do raketometu. 2 náboje ale máš jenom, jo? Pozor, to se jako toto se lépe hodí až ke konci. Jo, jakože... Jako záleží, no. No vidíš, furt nás chtěla více než to máš. Tak hlavně opatrně, jak ti říkám, jo, po 50 jde 20. Jo, a potom po 70 do 70 jde to. Zkus to, jak říkám, přinejmenším raketomet, co už jako.